Točení hlavy. Nedaleko za rohem jen kousíček, dokola se točí králíček. A teď se zatoč ty. Tak jo, dobře. Ne, takhle. Dobře. Ještě víc, Flope. Točí se mi hlava. Pojďme se točit tamhle na kolotoč, Flope. Tak dobře. Já se rád točím. To já taky, ale jenom trošku. Když se mi točí hlava, celý se chvěju a je mi špatně. Můžeš mě roztočit, prosím? Ano, dobře. Držíš se pevně? Jo. Toč, toč, toč. Dobře. Pozor! Toč, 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 toč! Ještě víc, Flope! Rychleji! Rychleji, už se ten kolotoč točit nemůže, Bingu! Tak pojďme na jiný! Nejdřív musí zastavit Bingu, ještě chviličku se. Dobře. A on zpomalí. Tak. Tak jdeme. Pozor. Flope, to je Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj. Ahoj. Hej, Pando, pojď se mnou na kolotoč. Jo, Pando, už tam jedu. Pojď se mnou točit, Pando. Zbožňuju točení. Točíme se, točíme, točíme se, točíme, točíme se, točíme, točíme. Točíme se. A teď pojďme na kolotoč. Já, kolotoč. Ano. Budu tlačit. Dobře, Pando. Připraven? Jo. Tak jo. Drž se pevně, Bingu. Tak, toč, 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 toč. Ještě víc, Pando. Ne tak rychle, Pando. Ať se mu moc netočí hlava. Jsi v pořádku? Ano, líbí se mi to. Dobře. Pořád jsi v pořádku? Ano. Točí se mi hlava. Co kdybys trochu zpomalil, Pando? Já už bych chtěl dolů. Ano, Pando. Bingu. Zastav, Pando, zastav. Dobře, dobře, dobře. Nelíbí se mi to. Počkej chvíli, Bingu. Počkej, dokud se to nezastaví. A je to. Teď už můžeš slézt, Bingu. Moje bříško. Je, Bingu, vypadáš legračně. Myslím, že se zatočil až moc. Nelíbí se mi to, Flope. Ať to přestane. S tím já ti asi nepomůžu. Budeš asi muset počkat, než to odezní. Já už vím, co s tím. Když se mi to stane, zatočím se opačně. Takhle. Já už se ale nechci točit. Zkus to, Bingu. Možná, že ti to pomůže. Tak jo. To To je ono. Jsi v pořádku? Musíš se točit víc. Dobře. Jaké to je, Bingu? Teď už se mi vůbec nemotá hlava. Fajn. Dobrá práce, Pando. To je dobře, králíčku Bingu. Oh, a teď půjdu na kolotoč. To točení hlavy se mi nelíbilo. Já vím, je fajn, když se točíš trošku, ale když je to moc, může ti být špatně. Bingu, pojď mě na tom kolotoči zatočit. Dobře, Pando. Drž se pevně, Pando. Ahoj, dnes jsem se točil na kolotoči a chtěl jsem jet pořád rychleji a rychleji. Jenže potom už to bylo hrozně rychle. A mně se točila hlava a začalo mě bolet bříško. Tak mi Pando řekl, udělej tohle. Vrn, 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 vrn. A já se roztočil na druhou stranu. A udělalo se mi mnohem lépe. Točení je fajn, ale nesmí to být příliš moc. Točení hlavy. To je Bingův svět. Ale ne příliš moc. Dům. Nedaleko za rohem jen kousíček, dům dnes staví králíček. Nepotřebuješ pomoc? Ano, prosím. Tak kam s tím? Sem. Na můj dům. Pojď dál, Flope. Je útulný. Oh, to je Sula, Coco a Charlie. Oh, schovám se jim. Připraven? Jo. Ahoj, Pepe. Ahoj, Coco. Ahoj, Sulo. Ahoj, Charlie. Ty jsi dnes rozverný. Už se těším na skočárku. Kde je Bing? Bingu, kde pak jsi? Bá! Jsem tady, ve svém domě. Můžeme jít dál, Bingu? To je jako ta hra na zlého vlka. To já zbožňuju. Já ji taky znám. Malý Bingu, můžu jít dál? Ne, velký zlý vlku, nemůžeš dál. Tak to uděláme haf, uděláme bav a tvůj dům odfoukneme. To nesmíte, to je dům z cihel. A je velmi, velmi pevný. Pojďme si všichni zahrát. To je výborný nápad, Sulo. Můžu být ten velký zlý vlk? Wow. Dobře, Sulo, budeš ve slaměném domku. Dobře. A já budu v tom dřevěném. A já jsem velký zlý vlk. Wow. Musíš být mnohem děsivější, Bingu. To asi stačí. Charlie si chce taky hrát. Co může být on? Charlie bude tamhle v cihlovém domě. Ano. Už to mám. To je vlčí ocas. To ano. To ano, Bingu. Ukaž, pomůžu ti. Sulo, musíš si postavit slaměný domek. No jo. Sulo, nebyl by tohle dobrý domek? Ach ano, děkuji, Flope. Malá Sulo, pust mě dál. Ne, velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Udělám haf, udělám bav a pak ti dům odfouknu. Pomoc, jde po mně obrovský zlý vlk. Dostanu tě, Sulo. Pomozte mi. Rychle, malá Sulo, pojď do dřevěného domku. Pomoz mi, Coco, pomoz mi. Malá Coco, malá Sulo, pusťte mě dovnitř. Ne! Velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Udělám haf, udělám bav a dům vám odfouknu. Velký slívák nás honí. Wow. Velký slívák nás dostane. Tak a teďka my, Charlie, honem do cihlového domu. Wow. Wow, wow. Rychle, malá Sula. Dobře, malá Coco. Wow. Wow. Už si sem pro nás jde. Je hrozně děsivý. Malý Charlie, malá Coco, pusťte mě dovnitř. Ne, dovnitř nemůžeš, velký zlý vlku. Udělám haf, udělám bav a tvůj dům odfouknu. Bingu, tenhle je cihlový, vzpomínáš? Do tohohle domku vlk nemůže. Ale já chci dovnitř. Ne, velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Ale já ho postavil. Bingu, je to jen hra? Prosím, pusťte mě dovnitř. Ne, velký zlý vlku, pořád sem nemůžeš. Ale ten dům je můj. Bingu! Já už s vámi nechci hrát. Proč ne, Bingu? Já už dál nechci být ten velký zlý vlk, Flope. Chtěl bych teď být s ostatními uvnitř. Ale jenom jsme si hráli, Bingu. Teď do toho domu nemůže nikdo. Promiň, Sulo. Promiň, Coco. Nechtěl jsem vám tu hru takhle pokazit. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Postavíme ten dům znovu. Dobře. Znovu. Tentokrát můžeš jít do toho domu ty. Myslím, že Charlie chce být velký zlý vlk. Jo, zní vážně jako vlk. Tak, teď jsi velký zlý vlk, Charlie. Vypadáš vážně jako vlk, Charlie. A teď zavrč, Charlie. Takhle. Wow. Pozor, vlk se blíží! Vlk se blíží! Pomoc! Utíkejte! Pomoc! Charlie už jde! Ahoj, hráli jsme na zlého vlka. Zbořil jsem domek ze slámy i domek ze dřeva. Jenomže jsem nemohl do domku z cihel, protože jsem byl veliký zlý vlk. Wow! Ale já ho postavil a nechtěl jsem být venku úplně sám. Tak jsem se rozlobil a zbořil jsem ho. Takže jsem všem pokazil celou hru. Pokud chcete hru změnit, zeptejte se. Možná, že velkým zlým vlkem bude pak chtít být někdo jiný. Stavění domu, to je Bingův svět. A vy nesmíte dovnitř.